Barandovské terasy doplnila ze severu originální stavba ve tvaru lichoběžníku. Dokonale v sobě spojuje soukromí, klid komorního átria s pulzující metropolí na dosah a jedinečné výhledy do okolní krajiny. Nezaměnitelná architektura podle návrhu oceňovaného ateliéru Kuba a Pilař architekti vyniká svými exteriéry, které ladí s vysokými standardy použitými uvnitř. K pronájmu jsou zde prémiové apartmány v dispozicích od jednopokojových až po ty luxusní s prostornou lodží. To jsou Barandovské terasy.